Jo, jistě, to by bylo dobrý, jako kdybyste mi tady furt diktovali, co já mám říkat, jo. A že by mi sem s ním někdo přišel pomoct třeba ze 4. A, co? Nějaký exhibicionista. Ježíš, dejte pokoj s Vávrou, chudák Vávra, jo. Jo, to se běžně ozývá u nás ve třídě, ať se kdokoliv na cokoliv zeptá, prostě zkoušení, všechno, tak kluci vždycky zařvou Vávra, prostě. Čtu dál, dobře, budu číst dál. Mám to tady podle abecedy, tak teď mi tady vyšel pan profesor Havránek Eduard, který je bohužel nepřítomen. Na Áju s rokovou o zkoušení. Tak si vyber, buď to Aztékové, nebo... Chvilka ticha. Ája, Aztékové, pan profesor, no správně. Pan profesor pravil, že jsme národem byrokracie, tabulek a škrtaných papírů. Správné vyplnění přihlášky je tedy důležitější než výsledek u maturity. A dále pan profesor řekl, že nemůže chodit kouřit 50 metrů od školy, neboť má nemocné kloupy. Je dál dobře, budu číst dál, jasně. Pan profesor Klouda. Pojďte ke mně. Ano, hned. A já, než sem dojdete, to bude chvíli trvat. Já bych se jako nahoru. Ježíš, já se bojím. Tak to je dobře, to potom jo. A víte, na koho jste měl první hlášku? Tady v papíru. No, na mě. To říkal teda mě, jo. Já jsem Iveta. Ahoj. Ne, to já jenom tak pro přesnění. Když tě svrbí levá půlka, tak ti asi moc nepomůže drbat si pravou, když si pletej strany. Ano, je to se septimy. Ale koukněte se sám, co tady toho máte. No to byste mohl. Na Lucku Pánkovou. Když se na sebe podíváš do lžíce. Lucka se sehnula na zem pro tušku a udělala blé. Pan profesor zvolal, to si nespíš Lucie představovat sebe. O fyzice Katka Čermáková měla vytažený iPhone, kam si zapisovala, kdy píšeme test. Pan profesor pravil, Kateřino, ty máš telefon. No, já si tam ale zapisuju, kdy bude test a schovává telefon. Jen si zapisuj, ale musíš mít u toho ten telefon vyplej. Tohle bude dlouhý, pan profesor totiž rád něco vypráví, že ano? To jsem šel jednou okolo rybníka a ten byl zamrzlý a v něm byly ryby. Tak jsem si říkal, že ten majitel rybníku je ale blbec. A proč je blbec? Lucka Pánková. No to je teda blbec, no, protože měl vylovit. Ale Lucko, postav se. To je Lucka. A má to pokračování. Pan profesor, ale neměl je lovit, kdybych byl zámožný a měl obrovský jezírko a v něm ty ryby. Co bych v zimě asi udělal? Lucka Pánková. No kdybyste byl hodně zámožný, tak byste si mohl postavit stánek a v něm si topit. Pan profesor samozřejmě očekával odpověď, že by vysekal díru, aby ryby mohly dýchat. A teď mám jednu. A nebo ne, to si nechám ještě až za chvíli. O fyzice pan profesor vyslovil jméno Tomáš Jedlička.
Jedlička, ale toho asi všichni znáte, to je takovej ten, co nosil pytel s ořechama. Ne, aha, tak ne, on se ani nezvedne. Tak to je náš Jedla. A Jedla na to, jako co, že mám být zkoušen? Pan profesor Klouda na to, máš snad dojem, že si toužím tvé jméno opakovat po nocích? Tak a na to poslední teda, ale budu si muset asi kousat do jazyka, abych se nerozesmála teda. O fyzice. Kamilo, odpověz mi na otázku. Kamča, ještě jednou, prosím. Pan profesor, tyjo Kamilo, to už mi dlouho žádná ženská neřekla. Pane profesore, co byste k tomu dodal? No já budu komentovat jenom to poslední. Je to naprostá pravda. Tak prosím teda někoho, aby panu profesorovi předal dárek. Já už ale nezhubnu víc. Pane profesore, co hezkého jste dostal? No. Hezky zpět. To tak je čarodějnici malou, no. Nádherný oranžový toaleťák. To se mnou vymění toaleťák za papír do kopírky. Co si myslíte, kolegové, co potřebuju víc? Tak to jsme rádi, že jste spokojen, pane profesore. Já bych vám popřál kromě toho, abyste udělali maturitu, což se přeju všichni, abyste to už měli jako obvykle. Hlavně, abyste se velmi, velmi rádi scházeli v co největším počtu, co nejdelší léta. Tak dobře nálady, jako jste dneska. Děkujem. Vidíte, ale pan profesor Klouda má velmi dobrý nápad. Kdo nebude chtít papíry, může si vzít trochu jiný papír. A kdo zase bude potřebovat toaletní papír, tak si to může vyměnit. Vidíte, jak dáváme univerzální dárky, to byste měli ocenit.